jedné z posledních návštěv Millerovy vily, tedy svého nejkrásnějšího domu, jak o něm Adolf Loos hovořil, si zde v pánské pracovně Adolf Loos četl časopis Pestrý týden z ledna 1932. Je to dokladem toho, že pravidelným návštěvníkem tohoto domu byl i dlouho po jeho dokončení, neboť jeho přátelské vazby s rodinou Millerových přetrvávala. Vážení přátelé, jsem nesmírně rád, že dnes v den 150. výročí narozenin tohoto československého architekta, který je světově proslulý a bez kterého se dnes neobejde žádná učebnice architektury na světě, vás mohu pozvat na výstavu, kterou připravilo Muzeum hlavního města Prahy ve spolupráci s Národním technickým muzeem. Než ale se přesuneme do budovy Technického muzea na Letné, tak mi ještě dovolte podívat se, co vlastně v pestrém týdnu Adolfa Loose v lednu 1932 přímo zaujalo. Myslím, že je to zcela jednoznačné. A to na poslední dvoustraně je poměrně zajímavý článek věnovaný jeho spolupracovníku Karlu Lhotovi, který vedle Adolfa Loose se podílel na tvorbě tohoto nádherného domu Millerovy vily. Jsou zde prezentovány knihovny v obytných prostorách, které Karel Lhota již samostatně navrhoval. Ale pojďme se podívat do výstavy na Letnou.
Vážení přátelé, dámy a pánové, nejprve mi dovolte, abych se jménem Národního technického muzea a Muzea hlavního města Prahy omluvil za technické problémy, které nám posunuly tuto streamovou vernisáž výstavy Adolf Loos, Světoobčan. Ještě jednou se omlouváme a věřím, že když s námi vydržíte, že veškeré krásné věci, které jsme pro vás připravili, tak uslyšíte. Posunuli jsme se tedy nečekaně díky technickým závadám do druhé části vernisáže, ale o tu první, prosím pěkně, nepřijdete. Čili když vydržíte i po 19. hodině, tak uvidíte vše, co jsme měli nachystáno. Hudební vstup, nádherný hudební vstup, je vstupem paní Cingrošové Žmolíkové a ona nás bude doprovázet během celé této vernisáže. Dámy a pánové, jak už jsem řekl, výstava je připravena ve spolupráci Muzea hlavního města Prahy a Národního technického muzea. Vidíte nás živě právě z budovy Národního technického muzea, ale je zde připravena ředitelka Muzea hlavního města Prahy, paní doktorka Zuzana Strnadová, které tímto předávám slovo. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás i jménem Muzea hlavního města Prahy pozdravila na této vernisáži, netypické onlineové vernisáži výstavy, kterou jsme připravili v Národním technickém muzeu. Výstava se jmenuje Adolf Loos, Světoobčan a je vlastně vyvrcholením projektu, který jsme nazvali Rok Adolfa Loose a vyhlásili jsme ho společně s Národním památkovým ústavem v lednu tohoto roku. Do projektu se během roku i přes náročnou situaci způsobenou covidem zapojila řada institucí, byly realizovány výstavy, proběhly přednášky a výstavu, kterou dnes otevíráme, považujeme za vyvrcholení roku Adolfa Loose. Musím říci, že jsem velice ráda, že i přes náročné podmínky otevíráme výstavu dnes, to znamená 10. ledna, protože dnes je to právě 150 let, kdy se Adolf Loos v Brně narodil. Pro nás však letošní rok je i rokem dalších výročí, protože Muzeum hlavního města Prahy má ve správě nejkrásnější dům Adolfa Loose, Millerovu vilu. A právě v letošním roce je to 90 let, kdy vila byla dokončena a začala ji rodina Millerova užívat. No a konečně je to 20 let, kdy jsme otevřeli Millerovu vilu po náročné památkové rekonstrukci, která proběhla vlastně v gesci již Muzea hlavního města Prahy. Chtěla bych poděkovat za podporu. Chtěla bych poděkovat za podporu Ministerstvu kultury, zřizovateli hlavnímu městu Praze a zejména bych chtěla poděkovat Národnímu technickému muzeu a tady panu řediteli kolegovi Karlu Xandrovi, že jsme společně projekt této výstavy dovedli do zdárného konce a já věřím, že návštěvníci budou mít možnost výstavu navštívit. Přeji vám hezký večer i přes problémy, které tady nastaly. Doufám, že už se vernisáž bude odvíjet tak, jak má a že si dnešní večer, byť online formou, užijete s námi. Děkuji paní ředitelce Strnadové za její slovo a dovolte mi také připomenout, že je to vlastně 20 let, co Millerova vila byla opravena, co byla vrácena do té své původní podoby roku 1930. A protože to byla oprava, rekonstrukce, pietní památková renovace, zcela neobvyklá, tak se na celé záležitosti podílel i Národní památkový ústav, který na celou záležitost dohlížel. Bohužel dnes nemohla přijít jeho generální ředitelka, paní Naděžda Goričková. A tak mi dovolte, abych tlumočil její pozdrav a zároveň také skutečnost, že Národní památkový ústav velmi dbá na obnovu památek moderní architektury, na jejich dokumentaci a vůbec na vše, co s tím souvisí. No ale nyní mi dovolte, abych také předal slovo další dámě, která je zde s námi,
a to je spoluautorka této nádherné výstavy Adolf Loos Spoluobčan. Předávám slovo paní magistře Marie Šatkovské, dámě, které si osobně nesmírně vážím, protože je to ona, která vlastně už 20 let o Müllerovu vilu se stará, stará se o program a také o dokumentační centrum. Maruško, máš slovo. Děkuju. Vážené dámy a pánové, vážení sledující, dovolte, abych vám představila nekonvenční výstavu Adolf Loos Spoluobčan, kterou jsme připravovali 2 roky. Právě k výročí, 150. výročí architekta Adolfa Loose, autora zmiňované Müllerovy vily. Zde na této výstavě právě díky přání Adolfa Loose, aby jeho prostory byly koncipovány vždy v trojrozměrném prostoru, takže se vždycky něco odehrává, jak ve vzduchu, tak zvukem a v prostoru. Takže i na podlaze jsme zachytili v život Adolfa Loose zlatou linii jeho života. A je vidět, že jeho život opravdu vyvrcholil až na samém konci jeho tvorby a jeho přemýšlení o prostoru. Na stěnách jsme zachytili vlastně jeho ideje a jeho hlavní přínos do moderní architektury, který spočívá v organizování prostoru pomocí enfilády, raumplánu a přísné symetrie. To vše pomocí jak linií, tak i fotografií, ale hlavně výjimečně vzácné a toho si velice, velice cením, že se nám podařilo Muzeum hlavního města Prahy vytvořit 9 nových modelů právě díla Adolfa Loose v českých zemích a na této výstavě celá tato sbírka je prezentována. Za návrh této výstavy vděčím architektovi Janu Hájkovi, vedoucímu ateliéru M1 a moc mu děkuju za koncepci této výstavy, která byla velmi náročná a vlastně ušita na míru krásnému výstavnímu prostoru Národního technického muzea. Děkuju moc krát mým kolegům, kteří se na této výstavě podíleli, hlavně spoluautorovi Petru Krajčímu, Markétě Otové, Martinu Polákovi, kolegům z Centra památek moderní architektury Zuzaně Hronkové, Renatě Hájnové, Petru Heřmanovi a kolegům z Národního technického muzea Blance Krajbíchově a panu Duspěvovi, Janovi Duspěvovi, kteří se vlastně do samého konce tady snažili, aby ta výstava byla krásná. Srdečně vás zvu, abyste se na tu výstavu udělali čas. Děkuju za pozornost. Adolf Loos není jen architektem. Adolf Loos je i reprezentantem té úžasné meziválečné multiprofesní a multikulturní společnosti, která v Praze se scházela. Můžeme říci společnosti France Kafky, bylo jedno, jestli občan byl Němec, Čech, Moravan, Rakušan a tak dále. Prostě se scházela určitá společnost a k této společnosti patřili i přátelé Adolfa Loose, nejenom manželé Müllerovi, ale například Sidonie Nádherná, Karl Kraus a mnoho další. Jeho přítelem byl i skladatel Schönberg. A proto mi dovolte, abych předal opět slovo, tedy slovo k slovu zpívanému, opět paní Cingrošové Žmolíkové. Kind in the Lord.
Vážené dámy, vážení pánové, je mi velkou ctí a nesmírně si vážím, že nad celou výstavou, kterou připravilo Muzeum hlavního města Prahy a Národní technické muzeum, převzali záštitu významné osobnosti. Za chvíli k vám promluví proto pan doktor Lubomír Zaorálek, ministr kultury České republiky. Následovat bude pan doktor Zdeněk Hřib, primátor hlavního města Prahy, který vlastně v uvozovkách také má co dočinění s Millerovou vilou, protože právě Millerova vila patří hlavnímu městu Praze. Dále k vám promluví inženýr architekt Jan Kasl, předseda České komory architektů. A tady si dovolím poznamenat, že pan architekt byl právě v době, kdy se dokončovala Millerova vila a kdy se odvírala, tak byl pražským primátorem. A jeho zásluha je, že se podařilo Millerovu vilu dotáhnout až do těch nejposlednějších detailů, jako bylo restaurování nábytku, dělání replik a tak dále. Dále k vám promluví osoba velice zaujatá, a to je pan profesor architekt Ladislav Lábus, děkan Fakulty architektury. A následovat bude pan profesor Jiří Máca, děkan stavební fakulty. I tito dva pánové jsou nesmírně důležití, protože právě v nich se propojuje osobnost Adolfa Loze, co se týče architektury a stavitelství. Tak já jsem moc rád, že Technické muzeum v Praze si připomene a nám všem připomene 150 let výročí od narození Adolfa Lose v Brně. Narodil se tedy v roce 1870 a je řada důvodů, proč si ho připomenout. Já jsem si našel jeden text, který napsal v Neue Freie Presse v roce 1878 a ve kterém píše, že kvalita práce je důležitější než její množství, zatímco my se často spokojujeme jenom s imitacemi. Připadá mi, že dneska řada tady těchto jeho myšlenek je stejně živých, jako byla před těmi 120 lety, protože i dnes si často, když si někdo staví vilu, tak si místo architekta najme pouze projektanta. A spokojujeme se s imitacemi. Takže ten povzdech Losův platí i přes těch 100 let, kdy to napsal. A mně připadá ještě jedna věc, kterou bych rád u něho připomněl. Ten název výstavy se mi líbí, Adolf Loos, světoobčan. Protože Adolf Loos vlastně žil stejně tak v Liberci, hlavě v Brně, jako také v Vídni, Drážďanech, Chicagu, Filadelfii. A vlastně tehdy bylo možné takto žít ve střední Evropě a zároveň obývat mnoho světů. A on byl vlastně současníkem takových, měl takové přátelé, jako byl Egon Schiele, Ludwig Wittgenstein a Arnold Schönberg. A vlastně tohle prostředí, ta mnohost těch světů, ta možná dávala dohromady to, co potom je tak tvořivé, nezapomenutelné a co k nám promlouvá dokonce i přes ta léta, která od té doby uběhla. Zdá se mi, že tohle prostředí, které tehdy bylo a které Adolf Loos stělesňuje, už dnes tady tak úplně nemáme. Vlastně ten kulturní svět, ta mnohost těch světů, to, kolik se tady setkávalo vlivů, to jsme do určité míry ztratili. A pro mě připomínka Adolfa Loose, jeho staveb a toho způsobu, kterým on vnímal architekturu, ale vlastně vůbec život kolem nás, odívání, je něco, co je zajímavé tím, že bych byl rád, kdyby prostor střední Evropy se jednou stal zase tak tvořivým, tak mnohým a spojujícím tolik vlivů, jako to bylo tehdy. Tohle, kdyby se povedlo, tak si myslím, že by nám to bylo ku prospěchu. Takže Adolf Loos není jenom připomínka minulosti, ať je to možná něco, k čemu bychom se měli vracet. Dámy a pánové, pomalu se uzavírá rok 2020, který byl v České republice mimo jiné věnován životu a dílu významného teoretika architektury a architekta Adolfa Loose. Už je na počtu akcí pořádaných nejen v Praze, ale i v dalších městech České republiky je vidět, jak moc Adolf Loos ovlivnil podobu architektury v Mladé republice vzniklé po první světové válce a jak významná díla po sobě u nás zanechal. Dnes otevíranou výstavou Adolf Loos, světoobčan, považuji za vyvrcholení celého cyklu.
Děkuji oběma pořádajícím institucím, tedy Národnímu technickému muzeu a Muzeu hlavního města Prahy, za její uspořádání a za to, že si jejím prostřednictvím můžeme dnes, 10. prosince, připomenout 150. výročí narození Adolfa Loose. Přestože se vernisáž uskutečňuje v poněkud netradičních podmínkách, věřím, že si i tak na tuto jedinečnou výstavu najdete cestu. Jména obou pořádajících muzeí jsou dostatečnou zárukou její kvality a i kvůli nim jsem nad ním s potěšením převzal svoji osobní záštitu. Odkaz Adolfa Loose pro architekturu totiž není v žádném případě mrtvý. Jednak k nám jeho realizace v Praze, například Millerova nebo Winternicova vila, stále připomínají jeho nevšední talent, ale stejně tak žije i v dílech generací svých obdivovatelů a následovníků a má co říct i v dnešní době. Děkuji za pozornost. Jsem velice rád, že k výročí 150 let narození Adolfa Loose mohu být v Millerově vile, kterou jsme v roce 2000 otevírali s panem prezidentem Havlem, v roce, kdy Praha byla městem, evropským městem kultury. Adolf Loose je geniální architekt, který pracuje s dispozičním plánem, se svým RAM plánem, prostorovým plánem, jako s mozaikou, jako s tím rozměrnými šachy. A je mi také blízký tím, že nemá velký respekt k regulačním plánům, že dokázal porušit všechny zadané podmínky a jen díky tomu vznikla tato výjimečná stavba. Dobrý den, já musím říct, že jako děkan fakulty architektury jsem velice potěšen, že jsme byli vyzváni a naši studenti se podíleli na tom projektu připravovaným Národním technickým muzeem k památce, uctění památky Adolfa Loose. Pro naši generaci byl Adolf Loose strašně důležitý, protože v době, vlastně, kdy jsme studovali, nastoupili a začali ovládat architekturu ideje postmoderny a Loose byl pro nás paradoxně vlastně takovým překlenovacím kamenem, který nás vlastně spojoval s tou předchozí érou a s moderní architekturou. A postupně jsme se vlastně dostali k obdivu k českému funkcionalismu a tak dále, čili pro nás to byla vlastně strašně důležitá postava, protože on naprosto přejímal už vlastně a formoval moderní architekturu, proto moderní architekturu, ale zároveň byl ve své podstatě vůči těm dalším mladším základním osobnostem, který formovali moderní architektury, jako Le Corbusier, Mies van der Rohe a tak dále, tak byl vlastně vůči nim svým způsobem tradiční. A to byla vlastně pozice, která nám tehdy vlastně přišla strašně zajímavá, protože nám přibližovala vlastně to následující, to, co přinesla moderní architektura po první světové válce. Takže jsem velice rád, že se na tom fakulta architektury formou studentské práce, rozpracování projektu a tak dále podílela. Studenti z ateliéru profesora Girzy si myslím, že tím byli obohaceni a zároveň vlastně pomohli realizaci tohoto domečku. Jako děkan stavební fakulty Českého vysokého učení technického v Praze jsem byl poctěn tím, že jsem byl osloven, abych přijal záštitu nad výstavou k 150. výročí narození geniálního architekta Adolfa Loose. Já se domnívám, že byl takovým vynikajícím architektem. Mimo jiné i proto, že velmi dobře rozuměl tomu, že je třeba respektovat přírodní zákony, že je třeba respektovat materiál. A on všechno toto potom používal ve svých stavbách. A proto se domnívám, že může být označován za vynikajícího architekta. Thank you.
Dnes 10. prosince 2020 si připomínáme 150. výročí narození brněnského rodáka, a tedy československého architekta Adolfa Loose. Je to den, který si připomínáme nejenom zde v Praze, v Brně, ale také i naši kolegové ve Vídeňském umělecko-průmyslovém muzeu v Maku, kde také dnes začíná výstava věnovaná této světové osobnosti. Také bych chtěl připomenout, že rok Adolfa Loose 2020 připomínají i česká centra svojí výstavou v Izraeli, která bude pokračovat i v dalších českých centrech po celém světě. Ano, můžeme být i právem hrdi na Adolfa Loose, na zakladatele moderní architektury, na občana Československé republiky, který obvykle je nazýván, že je rakouským architektem. A také mi dovolte, abych v rámci roku Adolfa Loose 2020 nyní pozval, alespoň se záznamu, další významné osobnosti, které pečují o dílo Adolfa Loose. Nejprve k vám promluví magistr Martin Baxa, primátor města Plzně, který má ve své gesci, krom jiného, také správu několika bytů Adolfa Loose, které vytvořil pro své přátele ve 30. letech v Plzni. Následovat bude vystoupení inženýr architekta Dušana Knoflíčka, zástupce starosty Hrušovan u Brna. Ano, to jsou ty Hrušovany, kde je několik významných staveb Adolfa Loose, jeho jediná průmyslová stavba cukrovar a také vila ředitele cukrovaru. Následovat bude pro mne velice vzácná osobnost pan inženýr Michal Brumel, který po restituci jednoho z plzeňských domů, takzvaného Brumelova domu, při svém úžasném entuziasmu, při svém hlubokém vztahu k rodinné tradici se pustil do obnovy tohoto zanedbaného domu. Je to také ukázka toho, co jsem říkal na začátku, že dobrý příklad táhne. A také vlastně, když on zjistil spolu se svojí paní, že je velmi dobře opravena pražská Millerova vila, tak se stejným architektem, se stejným týmem restaurátorů se pustil do obnovy svého domu. A na závěr, a to bych chtěl upozornit, je taková zajímavá perlička, k vám promluví pan akademický architekt Václav Girza. Je to architekt, který se podílel na restaurování, na pietním restaurování nejenom Millerovy vily, ale právě i té Brumelovy vily v Plzni a mnoha dalších interiérů Adolfa Loose. Spolu s panem architektem v takovém neformálním rozhovoru vám představíme práci studentů Fakulty architektury Českého vysokého učení technického, kteří připravili rekonstrukci takzvaného posledního domu Adolfa Loose. Je to dům, který byl pouze vyprojektován, pouze ve skicách, nebyl dotažen, nebyl nikdy postaven. Ale přesto je tak zajímavý, že studenti pod vedením pana profesora Girzy připravili technické plány a v příštím roce Národní technické muzeum na svém pozemku zde v Praze na Letné tento dům zrealizuje jako maketu jedna ku jedné, aby bylo možné vnímat úžasnost tohoto zajímavého domu. Dámy a pánové, poslechněte si osobnosti, které mají co říci k roku Adolfa Loose 2020. Dobrý den z Plzně, z města Adolfa Loose. Srdečně zdravím účastníky virtuální vernisáže výstavy Adolf Loose Světoobčan a dovolte mi, abych při této příležitosti poděkoval Národnímu technickému muzeu a Muzeu hlavního města Prahy, že tuto výstavu uspořádali. I my v Plzni jsme se chtěli u příležitosti 150. výročí narození Adolfa Loose k tomuto výročí přihlásit, uskutečnit řadu akcí, ale bohužel koronavirová krize nám v tom částečně zabránila. Přesto jsme několik projektů vytvořili, zejména výstavu, kterou chceme ukázat nejenom tady v Plzni, ale i v zahraničí, abychom prezentovali město jako město, které je s dílem Adolfa Loose spojené. Adolf Loose přijel poprvé do Plzně v roce 1907 a od roku 1908 nejprve pro manžele Hirschovy začal pracovat. Postupně si získal důvěru řadu klientů zde v našem městě a vytvořil zde nakonec 13 velmi cenných bytových realizací. Působil zde až do své smrti v roce 1933 a našel si tady i svou manželku Kláru Bekovou.
Nicméně odkaz Losova díla po druhé světové válce fakticky zmizel a dovolte mi, abych při této příležitosti zmínil jedno pro širší veřejnost určitě zapomenuté jméno, památkářku doktorku Věru Běhalovou, která se v 60. letech ocitla v Plzni opravdu ve vyhnanství, ale rozhodla se na zdejším pracovišti památkové péče Adolfa Lose zdokumentovat. Postupně se seznámila s jeho dílem, přispěla k tomu, že některé interiéry byly prohlášeny za kulturní památku a dokumentace Losova díla tady v Plzni vlastně umožnila navázat v pozdějších desetiletích na to, že se daří Losovo dílo obnovovat. Takže bych chtěl připomenout Věru Běhalovou. Po roce 2010 jsme se rozhodli nejenom Adolfa Lose připomínat v té podobě odborné, ale i fyzické. Město Plzeň přistoupilo k rekonstrukci několika interiérů, které má ve svém vlastnictví, ať už je to objekt na Klatovské ulici 12, který patřil manželům Vouglovým, ať už jsou to interiéry v ulici Bendova 10, které patřily manželům Krauzovým. Přispěli jsme také na rekonstrukci Brumelova domu, který obětavě rekonstruuje pan Michal Brumel. Máme před sebou také další výzvy, rekonstrukci objektu na Klatovské 19 a společně s Plzeňským krajem se pracuje na rekonstrukci Semlerovy rezidence Klatovská 110. Také jsme otevřeli Losovy interiéry veřejnosti, protože chceme, aby naše město bylo vnímáno se značkou Adolf Loos. Takže pevně věřím, že v následujících letech bude Losovo dílo stále více a více spojováno s Plzní a že Adolf Loos se dočká takového uznání, které si tento světově uznávaný architekt opravdu zaslouží. Děkuji ještě jednou za všechno, co jste pro připomínání díla Adolfa Loose udělali a děláte. Dobrý den, předně bych rád jménem obce pozdravil všechny, kteří sledují tuto streamovou reportáž výstavy Adolf Loos Světoobčan. Pro naši obec je velkou ctí, že můžeme přispět k oslavě životního jubilea tohoto významného brněnského rodáka a patří velký dík hlavně právě Adolfu Loosovi, že u nás v naší obci zanechal nesmazatelné stopy. Těch stop v naší obci zanechal hned několik, jednak je to doposud nepotvrzené autorství průčelí tovární budovy bývalé cukerní rafinérie, jednak je to přestavba nádražní restaurace, a zejména je to takzvaná Bauerová vila, která byla postavena již mezi lety 1913 a 1914 a u které právě nyní stojíme. Tato stavba je mimořádným počinem a lze ji považovat za jednu z nejvýznamnějších staveb Loose v českých zemích a patrně se jedná, nebo určitě se jedná o dílo, které završilo takzvané puristické Loosovo období. A my jsme velmi rádi, že ji máme právě u nás v Ušovanech u Brna. Je bezvadné, že mohu říct, že se tuto vilu podařilo získat do majetku obce. Opravdu jsme o to usilovali po mnoho let a teďka jsme aktuálně jejími novými vlastníky. Ten stav teda bohužel není dobrý, ale mohu slíbit, že obec Ušovany u Brna udělá vše pro to, aby se tato památka znovu obnovila do té původní puristické krásy a byla pro každého neopomenutelným kulturním cílem návštěvy a určitě budeme i usilovat o to, aby jsme našli nové využití pro tento objekt. Chceme, aby hlavním tématem bylo muzeum Adolfa Loose, které se bude zaměřovat na jeho tvorbu, na tvorbu v českých zemích a na jeho spolupráci s Viktorem Bauerem tady v Rušovanech. Budeme se těšit na vaši návštěvu. Dům Jana a Jany Brumelových v Plzni jsme dostali zpátky do rodiny v roce 1991. Nevěděli jsme dost dobře jako rodina, co si s tím počít. Dům byl dosti v zanedbaném stavu. Obývali ho sice architekti, ale víceméně přetvořili ten interiér k svému obrazu, k svému podle svého vkusu, to znamená vkusu, řekněme, 60. let. Takže my jsme se rozhodli, a byl to určitě vliv návštěvy Millerovy vily a seznámení se s
autory rekonstrukce této vily, které nás přimělo k tomu ten dům dát zase do pořádku, do původního stavu. Seznámili jsme se s profesorem Girzou, který udělal projekt domu, a spolu seznámili jsme se tedy s celým kolektivem, nebo s kolektivem lidí, kteří rekonstruovali v té době Millerovu vilu. To znamená vedle profesora Girzy s doktorem Bokem, restaurátorem, Marii Šatkovskou, kurátorkou, a panem Xandrem, který tehdy pracoval v památkové péči. Takže jsme se rozhodli ten barák dát do pořádku. Samozřejmě bylo to dost náročné i finančně, bez přispění, finančního přispění města, kraje a státních dotací by to samozřejmě nikdy nebylo možné, protože by to přesahovalo naše finanční možnosti. V současné době je dům otevřený veřejnosti, konají se tam návštěvy a myslím, že to řešení zpřístupnit ten dům veřejnosti bylo celkem, to rozhodnutí bylo správné. Pane profesore, před více jak 20 lety jsme se spolu potkali při rekonstrukci dnes Národní kulturní památky Millerovy vily v Praze, díla významného světového architekta Adolfa Loose. Jeho 150. výročí narození si letos připomínáme. Určitě i pro vás to byla nesmírně krásná doba, a proto jsem nesmírně rád, že naše spolupráce pokračuje ve chvíli, kdy vy už x let působíte na Fakultě architektury ČVUT a já působím v Národním technickém muzeu. A proto jsem nesmírně rád, že jsme společnými silami vymysleli projekt, a vlastně je to poslední dům Adolfa Loose, který už Loose nestihli postavit a pouze vlastně zůstal popsán tak, jako František Miller zachytil. Skutečně je to nazýváno jako poslední dům Adolfa Loose, mělo to být vlastně pro dceru Millerových Evu. No a jak jsem říkal, tak realizaci nikdy nedošlo. Víceméně ten dům je zcela atypický oproti ostatním Loosovým realizacím. On obvykle používá železobeton, cihelné zdivo a tady zvolil vlastně čistou dřevostavbu. Takže já jsem nesmírně rád, že ve spolupráci s Fakultou architektury a Národního technického muzea tento zajímavý projekt zrealizujeme v příštím roce. A vy jste byl tak laskav, že se svými studenty jste vlastně připravili projekt toho domu, a proto bych vás strašně chtěl poprosit, jestli byste nám to mohl představit, co to znamenalo pro vás jako pro pedagoga, co to znamenalo pro studenty. No tak jednak 20 let uteklo velmi rychle, takže také na to vzpomínám, na tu dobu, kdy jsme společně působili v Millerově vile, jako velmi rád. Ono i kvůli těm ostatním spolupracovníkům, jako byla Marie Šatkovská, nebo paní ředitelka Strnadová, nebo i pan Krajčí, který tam spolupracoval, tak je to po 20 letech, byla to skvělá parta, tak já to beru tak jako mušketýři po 20 letech, jo. Takže rád na to vzpomínám. A co se týče toho posledního domu, tak to byl váš nápad, a já jsem samozřejmě, teď víte, velmi přivítal, protože to je výzva. Tak Adolf Loose jako poslední dům už nestačilo vyprojektovat, nestačilo postavit, a je to dochovaný v takovém jakoby okotovaných půdorysech, jednoduchých, nedotažených. Pak jsou k tomu nějaké pohledy
ve kterých je vidět, že mě zasahoval, škrtával, čili a ono to moc spolu vlastně nekoresponduje, je vidět, že to je jakoby nakousnutý, nedokončený dílo a k tomu ty popisy, kde vlastně Adolf Loos vysvětluje, jakou má představu o tom vybavení, o barovnosti a tak dále, no tak samozřejmě to je úžasná výzva, to teda samozřejmě zmotnit tyto jeho představy, tak to byla velká výzva. Tak přivítali jsme to. My, protože ta škola je blízko Millerovy vily, tak my tam ze studenty chodíme pravidelně. Ono to má velký význam, protože oni se tam vlastně dozvědí spoustu důležitých věcí jako architekti. Tak za prvé, že to je úžasný objekt, že to je světová architektura, pak samozřejmě se seznámit s raumplánem a tím prostorovým řešením unikátním. No ale ono těch témat je tam spoustu, například jak architekt dovedl skvěle pracovat s klientem, že dotahoval věci do velkých detailů. Tím myslíte i ten navýšený honorář jako odměna, co Adolf Loos dostal od Františka Millera? Původně měli domluveno, že to bude 50 tisíc předválečných československých korun a ten odměnový honorář navíc bylo dalších 100 tisíc. To máte na mysli? No tak to jsem neměl na mysli, ale máte pravdu, že i to je takovým projevem té dobré spolupráce mezi klientem a architektem konec konců. Byl to Adolf Loos, který si pochvaloval výsledek, který zde vytvořil jako nejlepší dům právě díky inteligenci stavebníka a kvalitě té spolupráce. Tak to je tahle věc. Pak určitě je to taková učebnice, bych řekl, překonávání určitých klišé typologických, že on postavil úžasný dům, který ovšem popírá nějaké typologické zásady, čili na sever jsou ty hlavní prostory orientované. Na jih, kde svítí sluníčko, tak tam je nějaké podružné schodiště a kuchyň a místnosti služek. Jo. Čili to je pro studenty velmi důležité, protože je to naučí přemýšlet trošku ne v takových jakoby seřazených kategoriích, ale opravdu jako s nějakým tvůrčím potenciálem. No a pak je tam ta skvělá ukázka toho, jak architekt ovládal řemeslo, že znal dobře materiály, že pracoval s ušlechtilými dýhami, kamenem, tapetou. No, pak určitě je tam důležitá věc, že pracoval se starožitným nábytkem. Ten pro něj nebyl něčím zastaralým, ale naopak ho dovedl skvělým způsobem komponovat do prostoru. Jedině, jak víme ze vzpomínek paní Millerové, tak ale s ním nesměla šoklat, měl přesně předepsané místo a tam ten starožitný nábytek musel zůstat. Ano, ano, to je pravda. A když se potom po dokončení objektu dělala fotodokumentace, tak on byl ten, kdo vlastně to uspořádání vnitřní pro tu dokumentaci připravoval. No a tak těch impulzů důležitých pro studenty je celá řada. A samozřejmě i o té obnově, která byla teda výjimečná, když se na to vzpomene, i na tom, že vlastně všechny ty prostory byly brány jako významné, to znamená, že takový ten celostní komplexní přístup k té obnově, že nejenom ty reprezentativní a známé a jakoby ve světové literatuře publikované prostory jsou nějakou hodnotou, ale i sklepní koje a garáž a takovéhle věci. Tak to je pro ně důležité. A vlastně by to byla také vlastně první stavba moderní architektury, a dovolím si říct, nejenom v Evropě, ale na světě, ke které byl použit, protože to byl dům v té době 70 let starý teprve, tak tomu vlastně přistoupena skutečně ta konzervační památková metoda, čili vlastně k tomu bylo přistupováno, jako by se restauroval Rembrandtův obraz, a nebo gotický hrad. Přesně tak, přestože šlo o obyčejné vápené omítky či bylněnové obklady. Ale pojďme se vrátit k tomu poslednímu domu Adolfa Loose, který jste se studenty vyprojektovali. No, tak samozřejmě, že bylo důležité, protože se to zpracovalo v rámci semestrálního projektu, tak čili je to limitované časem,
a dobou, která je proto určená, tak bylo důležité uvážlivě vybrat ty studenty, kteří opravdu to zvládnou, to znamená kvalitní studenty, skvělé studenty. Za druhé jsme zvažovali, kolik jich máme na to vzít, protože samozřejmě v semestru se může stát nějaká nepříjemnost, může student mít nějaký rodinný problém, onemocnět může, že přeruší studium. Tak to byla důležitá věc, no ale spolu se svým asistentem, kolegou Martinem Čtverákem, jsme vybrali, myslím, velmi skvělé studenty, kteří si toho navíc vážili, že můžou dělat takovouhle věc a váží si toho dosud. No a ti se pustili do práce. A tak samozřejmě nastala v rámci toho, té semestrální práce taková ta nejdřív detektivní práce, to znamená, že se ve spolupráci s Muzeem hlavního města, myslím teďka tím pana architekta Krajčího a Marii Šatkovskou, tak se studovaly jako materiály, podklady, probíhala identifikace těch plánů a dlouhé diskuze o tom, které to řešení je to správné a co znamená, že jsou škrtnuta tato okna a ne zrovna jiná. No a postupně se to dávalo dohromady, samozřejmě přitom hrála roli i důkladné seznámení s losovým dílem, což si myslím, že byl velký přínos pro tu práci i pro ně do budoucna, protože ovládají to losové dílo se skvělým způsobem. No a pak teda i ve spolupráci s ústavem stavitelství, kde byli skvělí asistenti na tu technickou problematiku, pan architekt Mikule a pan architekt přes dřevěný stavby Pavlas, tak ti potom konzultovali tu práci, aby měla profesionální úroveň. No a to se myslím teda podařilo zvládnout a studenti s velkým očekáváním i se těší na to, že za prvé se to podaří, za to, že u toho budou, no a za další, že tam je ještě spousta dalších výzev, o kterých víme my dva, protože jsme si o tom povídali a já mám pro vás pak i překvapení nějaké. Tak to budu velmi rád a já skutečně pokládám tu spolupráci Národního technického muzea a Fakulty architektury za velmi důležitou, protože vlastně naše muzeum od svého vzniku od roku 1908 se věnuje dokumentaci architektury, dokumentaci pozůstalostí významných českých architektů a propo i pozůstalost prvního děkana Fakulty architektury Josefa Zítka je v našem muzeu uložena. Ale já si můžu poprosit takový dotaz pro vás na závěr. Jste renomovaný architekt, památkář, prošlo vašima rukama mnoho významných památek, nejenom v České republice, ale i v zahraničí. A tak by mě zajímalo, pane profesore, co si myslíte, jestli je vlastně správný přístup realizovat dům, který vlastně nebyl nikdy postaven. Myslíte si, že je to správný přístup? No, tak já si myslím, že to zadání, on to vlastně nebude dům, který bude postaven pro tu obytnou funkci, tak to je jako důležitá jedna věc. Ano, bude to jakási maketa. Jakási maketa a to je jedna věc, za druhý ono to v podstatě bude taková, bych řekl, přiznaná ukázka nějakého prostorového řešení, které nebylo dokončeno, taky ten dům se nebude dotahovat zřejmě ve všech těch detailech, protože asi ho opatřovat losovými závěsy a detaily, které samozřejmě tam by se dalo vybírat z velkého rejstříku možností, tak to asi by nebylo v pořádku. Ale myslím, že tímto způsobem a zejména v té, bych řekl, součinnosti s institucí, kterou vy řídíte, tak si myslím, že to je naprosto skvělý a i ta poloha toho umístění a myslím si, že si toho je zapotřebí vážit a jsem rád, že i pan děkan tomu dal podporu, protože to je věc, která bude mít nějaký pozitivní dopad určitě.
Já děkuji za vaše slova, protože si to myslím také. A propo si myslím, že i vlastně ten dům se zase stane jakousi učebnicí, a to nemyslím jenom po té stránce té architektury, ale i vlastně té stránce stavební, té konstrukční, protože v dnešní době dřevostavby jsou poměrně zajímavé, moderní, jsou ekologické, a i tento dům může vlastně posloužit jako jakýsi taková ukázka, co by bylo možné v rámci dřevostaveb realizovat. Takže já vám hrozně moc děkuji za tento rozhovor a budu se těšit na naši spolupráci a věřím, že na pozemku Národního technického muzea v Praze na Letné v příštím roce společně tento dům otevřeme pro návštěvníky a že určitě návštěvníky zaujíme. A já vám přeju, abyste ve svém velkém entuziasmu, teda abyste pokračoval, aby se vám to zdařilo, aby ta současná situace nebyla tou jako nepřekonatelnou překážkou. Vážím si toho, že pořád se postupuje dál, když by se zdálo, že ta situace spíš by napovídala potřebě nějakého utlumení, a tak to je určitě dobrý. No, my ještě máme jednu, a to je to překvapení, že... Na to se strašně těším. No to zatím vám ukazovat nebudu, ale můžu vám dát takovou ochutnávku. Samozřejmě tím, že ten los diktoval i svoje představy o tom, co v té místnosti bude, v jakém prostoru, jaké budou barevnosti, jaké budou materiály, no tak to bylo potom výzvou, protože jsme si říkali, no nepokusíme se teda dát dohromady i trošku jako detailnější vhled, aspoň formou takového náznaku, že jo. No a tak jsme zadali pro tři studenty, opět pro čtyři studenty, teda pardon, každý dostal určitou část prostoru v tom domě, detailní řešení, vybavení toho interiéru podle toho dobového popisu Adolfa Losse, s tím, že samozřejmě se museli rozevřít tu obrovskou škálu těch jeho realizací a snažit se porozumět tomu, co on tím myslel a jaké kombinace jsou tam reálné. No a vzejde z toho vlastně detailní návrh řešení všech těch prostor. A zatím, protože se blíží konec semestru, tak zatím to má překvapivé výsledky. Já se těším, až to uvidíte, co tomu řeknete. A v každém případě, i přesto, že se to asi nebude realizovat, protože to už jako je jakoby v pozici takových jako vizí, tak si myslím, že určitě jako prezentace té práce, možná i v té maketě toho posledního domu, že to může být jako poučné. Tak na to se hrozně těším, protože určitě bude strašně zajímavé vidět, jak vlastně studenti se naučili myslet jako los. Takže já vám strašně moc děkuju a těším se, že v příštím roce ten poslední Losův dům skutečně zrealizujeme. Tak, držíme si palce. Tak, díky. Thank you.
spojován s jeho publikační činností, kterou se intenzivně zabýval na přelomu 19. a 20. století. Své články z let 1897 až 1900 opublikoval v knize Insulere gesprochen, Řeči do prázdna. Další vlastně etapou jeho publikační činností byly články opublikované ze sborníku Trotzdem a v tomto sborníku opublikoval svůj nejvíc kontroverzní článek Ornament a zločin. A právě tím zobrazením tohoto článku v podobě animovaného filmu začínáme naši výstavu. Ornament a zločin se přetransporoval do pojetí fasády. Fasáda domu musí být vždycky němá, musí být neornamentální. Nemá prozrazovat status majitele, status investora. Dům se otevírá pouze oknem a ukazuje krásu interiéru, který je živý, který má zobrazit vlastně styl života svých nájemníků. Navenek má dům být pomníkem němým a strohým. Uvnitř má obsahovat dokonalý interiér. Když Adolf Loos realizoval své interiéry třeba v činžovních domech 19. století, upravoval je v formě enfilády. Pracoval tvůrčím způsobem s řadou kompozičních schémat, ale jednou z nich právě enfil, to znamená ponití, tvořila koncepci interiéru v činžovním domě tak, aby se dalo procházet tímto interiérem po přímé linii. Vytvářel tak kontinuální prostor, samozřejmě s řadou míst, ve kterých se bylo možné schovat nebo skrýt, nebo naopak otevřít spolubydlícím v intimním rozhovoru. Příkladem takového interiéru je interiér domu Jana Brumela v Plzni, které zde můžete vidět na nádherných fotografiích současného stavu tohoto domu po obnově a restaurování. Dalším principem, tím nejdůležitějším pro Adolfa Loose je Raumplan. To znamená uspořádání vnitřního prostoru v řadě významných staveb, které je doloženo v přelomové architektuře jako Raumplan, čili prostorový plán, který vlastně unikátní prostorovou koncepci interiéru založené na prostorovým
uspořádání různě velikých místností, které slouží různým účelům. Takže každá místnost má svou velikost, svůj styl, svoje uspořádání v tom interiéru. Nejdůležitějším příkladem raumplánu je raumplán právě Millerovy vily. A opět na výstavě vidíme ho ve formě současného stavu na fotografiích Martina Poláka. Samozřejmě dům má být němý, ale má být estetický, krásný, má být proporční, vynikat symetrií, uspořádáním oken, které prozrazují anebo neprozrazují uspořádání toho interiéru. A to můžeme pozorovat na modelech. Nyní odevzdávám slovo kolegovi panu architektu Petru Krajčímu, který o těchto modelech řekne více. Děkuji, Marie. Dobrý strom se pozná po dobrém ovoci a dobrý architekt se pozná podle staveb, které po něm zůstaly, nebo po inspirativních vizionářských projektech. Architekt Adolf Loos byl autorem obojího druhu těchto prací. Na výstavě návštěvníci uvidí 10 modelů, z nichž 2 jsou vizionářské, jeden je neuskutečněný, zbytek jsou potom realizované stavby, na kterých si můžeme demonstrovat jeho mistrovství. K modelu Millerovy vily, který byl zhotoven po otevření Millerovy vily, přibylo 9 dalších. Jednak je to soubor 4 modelů z Hrušovan u Brna, kde je jednoznačně prokázáno autorství u vily majitele cukerní rafinerie Viktora Bauera. O těch dalších 2 stavbách, ubytovacím hostinci a budově cukrovaru, je potřeba ještě vést odbornou diskuzi. Co je nesporné, jsou 2 stavby. Jednak v Plzni, kde, jak bylo řečeno, existuje řada interiérů, a jednak v Náchodě. V Plzni je to dům rodiny Brumelových, kde velmi strohý vnějšek v bezprostřední blízkosti areálu Škodových závodů skrývá luxusní interiér. A v Náchodě je to vlastně řadová zástavba rodinných domů, velmi skromných, které sloužily pro střední a vyšší management, jak bychom dnes řekli, továrny, která se nacházela dole pod kopcem. K nerealizovaným projektům potom patří nástavba na nájemním domě Heinricha Jordana v Brně, kde se narodil, která však nebyla uskutečněna pravděpodobně z důvodu porušení regulačních předpisů. Všechny modely, které na výstavě jsou představovány, právě kvůli srovnání až na model Chicago Tribune Tower, který je za mnou a který byl zhotoven v sochařském měřítku 1:33, jsou v jednotném měřítku 1:75, abychom mohli porovnávat jednak velikosti a jednak detailní propracování průčelí, protože do interiéru jsme se nepouštěli. Před samotnou výstavní síní je umístěn model posledního domu, který byl potom rozpracován studenty fakulty architektury a bude, jak již bylo dříve zmíněno, postaven na pozemku Národního technického muzea. Práce na výrobě modelů nebyla jednoduchá, ale byla plná objevů, srovnávání staré a současné dokumentace, porovnávání s dobovou fotodokumentací a velmi pěkně probíhala spolupráce s modeláři, kteří byli schopni domýšlet detaily, které ani na plánech, ani na fotografiích se nedochovaly. Takže já bych předal zpět slovo kolegyni Marii Šatkovské.
Děkuji. Já bych se opět vrátila do interiéru, který je důležitým vlastně komponentem neboli součástí losová myšlení o bydlení vůbec. Zde opět na příkladech fotografií právě zmíněného Petrem domu Jana Brumela v Plzni vidíme, že Adolf Loos pracoval hlavně s vestavěným nábytkem. Tvrdil, že vlastně stěny patří architektovi. Ve stěnách je zakletá ta atmosféra, kterou považoval za velice důležitou. Vlastně říkal, musíme se naučit bydlet, to znamená, musíme se naučit nějakým způsobem s interiérem souznít. To je to, co dnes možná potřebujeme tolik v té složité době, kdy vznikl dokonce směr takzvaného kokonismu, to znamená, nějaké potřeby lidské se opět zakokonit ve své vlastním obydlí. Takže to říkal stále aktuální Adolf Loos, možná je právě tímto, že nás opět učí bydlet, opět využívat vlastně naše domy, byty pro bydlení, nikoliv pro přespávání v nich. Takže ty stěny jsou velice důležité a teprve do těchto stěn, které aranžuje jak v činžovních domech, tak ve svých vilách. Vlastně Adolf Loos zakomponovává různé typy mobiliáře. Obvykle zařizuje třeba obývací pokoje různým typem sedadel nebo říkal tomu sedacích příležitostí nebo konverzačních příležitostí. Jsou to křesla, židličky, stoličky a tak dále, které vlastně vytváří jakousi příležitost si odpočinout podle naší potřeby. Loos rozlišoval dokonce několik typů únavy po fyzické práci, po psychické práci nebo jiné náročnosti a každý podle toho, jak se cítí, mohl si sednout zkrátka. Takže zde tady třeba máme tři typy křesílek, které Loos velice rád používal ve svých bytech. Je to egyptská stolička, bárová židlička a tady kontrastně je vlastně stejný typ židle, kterou Adolf Loos použil v bytě Viktora Bauera, svého investora, který právě pro kterého navrhnul vilu ve zmíněných Hrušovanech. Je samozřejmě to židle z 19. století, která ho okouzlila právě svou konstrukcí a pohodlností. Takže nábytek to je to, co vlastně ten majitel domu nebo investor nebo uživatel bytu si měl vybrat sám podle toho, jak chtěl ten interiér využít. Dalším důležitým prvkem, který je pro Loose příznačný, je použití materiálu. Jednalo se obvykle o velmi ušlechtilý materiál, který do svých bytů zakomponovává podle potřeb investorů, podle jejich samozřejmě finančních možností. Takže buď byl to vzácný mrámol Cipollino, Skyros, ale třeba byla to kořenice nebo javor, nebo mahagon, nebo kombinace obojího. Toto bylo velice příznačné pro architekturu Loose a tímto vlastně svoje interiéry zpestřoval, zveleboval, vytvářel jejich monumentalitu nebo naopak intimitu. Get diamond, walk those for anything more, walk those for anything more.
Tak to byla vernisáž výstavy Adolf Loos Světoobčan, kterou pro vás, vážení přátelé, připravilo Muzeum hlavního města Prahy ve spolupráci s Národním technickým muzeem. Já bych chtěl připomenout, že po skončení můžete ještě pokračovat ve sledování, protože máme ještě pro vás připraven koncert Benevicova kvarteta, který je vlastně rekonstrukcí domácího koncertu ze 30. let. Uslyšíte Leoše Janáčka, smyčcový kvartet číslo 2, Antonína Dvořáka, smyčcový kvartet číslo 12 a Ervina Schulhoffa, 5 kusů pro smyčcové kvarteto. Tak určitě ještě poslouchejte dál. Na závěr, kdy dnes, 10. prosince 2020, vrcholí rok Adolfa Loose 2020, tak mi dovolte, abych symbolicky poděkoval tomuto architektovi za celé ty generace architektů a i ty generace budoucí, které ovlivnil, ovlivňuje a bude ovlivňovat. Tento československý architekt skutečně patří do dějin architektury, bude patřit, ale co je zajímavé, bude stále moderní, protože stále u něj budou zajímavé inspirace. Takže mi dovolte, abych symbolicky Adolfu Loosovi za nás za všechny poděkoval, protože skutečně jeho dílo je obdivuhodné, dá se s něho stále učit a proto mi dovolte, abych na mramor Cipollino, který on rád používal, věnoval památce Adolfa Loose k jeho 150. výročí narození symbolickou kytičku. Děkujeme vám. Vážení přátelé, dnes je 10. prosince 2020 a právě dnes si celý svět připomíná 150. výročí narození československého architekta světového významu Adolfa Loose. A kde nejlépe si lze připomenout právě toto výročí, než v jeho nejkrásnějším domě, jak on sám říkával, tedy v Millerově vile. A i tato vila má letos velmi významné výročí, protože je to právě 20 let, kdy byla znovu zrozena do své původní krásy a kdy začala sloužit veřejnosti a architektům celého světa. A nyní mi dovolte, abych požádal o slovo ředitelku Muzea hlavního města Prahy, paní doktorku Strnadovou, a položil jí jednu otázku. Paní doktorko, co pro vás znamená 20 let s Millerovou vilou? 20 let s Millerovou vilou pro mě znamená hodně. Je to již více než 20 let, kdy jsem byla přítomna jejímu slavnostnímu otevření a kdy krátce na to jsem se ujala funkce ředitelky Muzea hlavního města Prahy. Těch 20 let samozřejmě je 20 let s významnou památkou významného architekta. Mě osobně velice těší, že zájem veřejnosti, jak odborné, tak běžné, o její návštěvu je neutuchající. A není to jen zájem veřejnosti, která chce fyzicky navštívit Millerovu vilu tady v Praze, ale je to i zájem o projekty, kterými prezentujeme Millerovu vilu v zahraničí, protože od začátku, od jejího otevření, tady rozvíjí svoji činnost Centrum dokumentace Millerovy vily a Adolfa Loose. A výsledky tohoto centra, které vede kolegyně Marie Šatkovská, jsou takové, že jsou to nejenom přednášky, publikace, ale právě i významné výstavní projekty, se kterými jsme opravdu objeli kus světa a měli jsme možnost tak reprezentovat muzeum, hlavní město Prahu i Českou republiku. Je to významné nejenom pro mě osobně, ale je to významné pro naše muzeum, Muzeum hlavního města Prahy, které v příštím roce oslaví 140 let svého založení a právě těch 20 let se muzeum prezentuje i moderní architekturou. Takže nejenom historickými sbírkami, archeologickými sbírkami, což konec konců jsou běžné sbírky většiny městských muzeí, ale ta moderní architektura, tu jen tak některé muzeum nemá, takže na to jsem velice pyšná a jsem ráda, že Millerovu vilu a dnes již Centrum památek moderní architektury máme. Já vám děkuji, paní ředitelko, a já jenom dodám, že díky Millerově vile Muzeum hlavního města Prahy se zařadilo mezi nejvýznamnější muzea architektury ve světě.
20 let s touto vilou je také spojena paní magistra Marie Šatkovská, která je také autorkou výstavy, kterou připravilo Muzeum hlavního města Prahy ve spolupráci s Národním technickým muzeem. A já se nyní paní magistry Šatkovské, vedoucí Centra moderní architektury a Millerovy vily, opět na něco zeptám. Paní magistro, co to pro vás znamená připravit ve výroční rok 150 let od narození Adolfa Loose výstavu věnovanou jeho dílu, která je nazvaná Adolf Loos světoobčan? Děkuju. Je to pro mě velká čest připravovat tu výstavu právě pro osobnost architekta Adolfa Loose, který přinesl do moderní architektury zcela nové trendy v podobě raumplánu, prostorového plánu, učení bydlet, učení vlastně nejenom bydlet, ale i sedět, chodit a zcela nového myšlení o životním stylu vůbec. Výstava je vyvrcholením vlastně celého roku Adolfa Loose, které naše muzeum vyhlásilo ve spolupráci s Národním památkovým ústavem a dalšími institucemi. A tuto výstavu ve spolupráci s Národním technickým muzeum věnujeme hlavním principům architektury právě architekta Adolfa Loose. Já vám děkuji. No a co jiného, než připomenout také 150. výročí narozenin Adolfa Loose rekonstrukcí takzvaného domácího koncertu, který prvně v tomto domě se podával před 90 lety, tedy v roce 1930, těsně po dokončení tohoto nádherného, nejkrásnějšího domu Adolfa Loose. Jsem nesmírně rád, že pozvání k dnešnímu koncertu přijalo Benevicovo kvarteto, které provede rekonstrukci historického koncertu z 30. let.
Vážení přátelé, letos tomu bylo přesně 90 let, kdy byla dokončena jedna zcela unikátní památka moderní architektury světového významu, a to Millerova vila od Adolfa Loze, postavená v Praze Střešovicích. Tuto vilu si postavili manželé Millerovi po jejich přestěhování z Plzně do Prahy právě podle projektu významného architekta Adolfa Loze, s kterým spolupracoval český architekt Karel Hota. Ta vila neměla sloužit pouze jako obydlí rodiny, ale zároveň byla i reprezentantem majitelových firem. František Miller byl totiž spoluvlastník významné stavební firmy, která se specializovala na železobetonové konstrukce, a to firmy Miller Kapsa, která měla pobočku v Plzni, v Praze a Bratislavě. Specializovala se především na železobetonové mosty, které dodnes Českou republiku plně obsluhují. Dámy a pánové, dokument, který za chvíli uvidíte, je časosběrný dokument o restaurování právě této jedinečné památky moderní architektury. Chtěl bych říct, že ta památka byla obnovována v letech 1997 až 2000 a bylo k ní přistoupeno přísným konzervačně restaurátorským postupem. To znamená, že i k obyčejným materiálům, jako jsou betonové gletované povrchy, bělninové obklady či vápené omítky, tak bylo přistupováno, jako by se jednalo o vzácný obraz, například od malíře Rembrandta. Byla to vlastně první takováto konzervační metoda, která v Evropě byla použita u památky moderní architektury, které v té době bylo 70 let. Myslím, že to také byla ukázka té české školy památkové péče, která se tady vyvíjela za posledních 150 let. Samozřejmě i ocenění, které za tuto památkovou rekonstrukci Millerova vila získala, jsou velice důležitá, neboť obdržela to ocenění nejvýznamnější, a to je medaile Europa Nostra, tedy ceny Evropské unie. Dámy a pánové, v dokumentu tedy se přeneseme o 20 let nazpátek, tedy do doby, kdy se tento unikátní objekt restauroval. Přeji vám pěkný zážitek. Můj nejkrásnější dům. Pro mého nejinteligentnějšího stavebníka, kterého jsem kdy měl, doktora Millera. To je celé tajemství architektury. Zapisuje 10. prosince 1930 60letý Adolf Loos do pamětní knihy rodiny Millerový. Od té doby uplynulo téměř 70 let. Po smrti doktora Millera dům začíná chátrat. Změní majitele, mění uživatele. Až konečně v polovině 90. let Loosův nejkrásnější dům kupuje magistrát hlavního města Prahy. Státem je prohlášen za národní kulturní památku a magistrátem předán do péče Muzea hlavního města Prahy. Národní kulturní památku je třeba obnovit. Přes pohnuté osudy a celkovou schátralost dům není poničen zásadními adaptačními úpravami. Původní prostorové uspořádání domu zůstává nedotčeno, a i některé kusy originálního nábytku jsou na místě. Přesto je třeba provést důkladný stavebně historický průzkum, shromáždit dostupnou literaturu o Loosově díle, zhodnotit soubor původní plánové a fotografické dokumentace, prověřit stav inženýrských sítí ústředního topení, vody a elektroinstalací, soustředit informace o stavu originálního mobiliáře, uměleckých děl a ostatních předmětů, které byly součástí původního prostoru, vypátrat dobové dodavatele sanitární keramiky, armatur, obkladů a tapet a prověřit statiku celého objektu.
provést sondy původní barevnosti stěn i nábytku? Prostě neopominout sebemenší detail, který by dotvořil komplexní obraz stavební struktury domu. To znamená jít i do laboratoří a udělat analýzy všech nátěrů, tapet, vnitřních i venkovních omítek, asfaltů a dalších materiálů. A nakonec navrhnout způsob památkové obnovy. Autoři vítězného projektu Václav Girsa, Miroslav Hanzl a Petr Urlich se rozhodli pro důsledný restaurátorský přístup k obnově jak stavební struktury domu, tak jeho interiéru a zahrady. Losovu stavbu pojali jako komplexní organismus. Uplatnit restaurátorskou metodu v měřítku celé stavby znamená nadřadit restaurátorské práce stavební činnosti. To platí i v případě obnovy venkovního pláště stavby. Postup v Čechách zatím ojedinělý. V interiéru je třeba opatrně odstranit dodatečné vrstvy přemaleb. Tuškové skici na stěnách patřící Adolfu Losovi potvrzují, že architekt dotvářel své dílo přímo na stavbě v průběhu prací. Odkrytí pozdějších přemaleb je důležité především pro odhalení původních povrchových úprav, kde bylo užito omítky štukové či hladké sádrové a jakých barevností. Části interiérů choulostivé na mechanické poškození jsou odstrojeny a odvezeny do restaurátorských dílen. Ostatní jsou chráněny na místě. Stará fotografie upozornila na nepůvodnost ohradní zdi plotu. Její rekonstrukce bude provedena podle dochovaných plánů. Současně probíhají práce na úpravě zahrady. Jsou odkrývány originální konstrukce zdí a dlažeb, zakryté sesuvem půdy strmých svahů. Proslulá křesla z obytného pokoje byla v minulosti nevhodně přečalouněná. Restaurátor však objevil pod novým potahem zbytky původního čalounění. Jemný samet v šedé a lososové barvě byl dovezen z Vídně od téže firmy, která dodávala látky Adolfu Losovi před 70 lety. Kožené čalounění křesla od psacího stolu v knihovně je pozorně restaurováno, ačkoliv bylo značně poškozené. Naproti tomu dvě kožené klubovky jsou podle plánů a fotografií rekonstruovány. Nedochovaly se. Část původního mobiliáře vily je formou zápůjčky navrácena z Umělecko-průmyslového muzea a také restaurována. I zařízení dámské šatny je návrhem samotného Adolfa Lose. Kromě křesílka zůstalo celé na místě. Restaurátorský zásah řeší především povrchovou úpravu nábytku.
tady, v dětských pokojích, se zase usiluje o maximální možnou věrohodnost původní barevnosti. Papírové tapety s modrým potiskem byly dovezeny až z Francie a po 70 letech jsou značně poškozené. Jejich restaurování probíhá už řadu měsíců. Pozornost je věnována každému detailu, třeba i narušené dýze ve výtahu. V letní jídelně nebo také japonském pokoji se jako zázrakem zachovala pod tapetou z nedávné doby tapeta japonského původu. Struktura cínového povrchu a přírodních vláken je těžce poškozená a restaurátorský zásah vyžaduje velkou trpělivost a hodiny náročné, puntičkářsky přesné práce. Materiál je to dnes velmi vzácný, prakticky nedostupný, nenahraditelný. Přes velkou zodpovědnost a osobní zaujetí všech restaurátorů na procesu vzkříšení losova díla je průběžný dohled projektanta samozřejmostí. Lustrů, klik, vodovodních baterií, kování a tak dále, jedním slovem kovových výrobků, bylo nutné často doplnit chybějící části. K jejich přesné identifikaci slouží studium starých výrobních katalogů. Některé součásti těchto 70 let starých výrobků jsou nově vyráběny, jiné dohledávány ve sběrných surovinách či na jiných stavbách pomocí inzerce. Výjimkou nejsou ani osobní nálezy restaurátorů. Také originální anglická dřevěná křesílka z dětských pokojů jsou nenávratně ztracena. Protože se už nevyrábí, musí se ručně udělat jejich přesné kopie. Zahrada vily byla podle návrhu Adolfa Losse a zahradních architektů Karla Ferstra a Camillo Schneidera dokončena v roce 1932. Na základě dochovaných plánů a nálezů na místě se daří i zahradu uvést do původní podoby. Mezi nejnáročnější práce patří restaurování skleněných opaxitových stěn před síně. Na přípravě technologie jejich záchrany se podílela celá řada specialistů po dobu několika měsíců. Desky jsou fixovány injektáží. Při všech restaurátorských zásazích se dbá na to, aby se používaly dobové technologie a původní materiály. Profesor dr. Burkhard Ruxio patří mezi uznávané znalce díla Adolfa Losse. Jeho zájem o způsob konzervace oblíbeného losova mramoru, švýcarského Cipollina, je pochopitelný. Los ho používal i v mnoha jiných stavbách.
památkové péči je široká mezioborová spolupráce a nezištné předávání zkušeností základním kamenem úspěchu. Tak lze eliminovat subjektivní názory a chybná rozhodnutí, neboť výsledek je často nezvratný. Losův koncept unikátní barevné kompozice dětských pokojů se pečlivě obnovuje původní technologií broušených povrchů olejových nátěrů. I stabilizaci plochy originálního xylolitu v kuchyni předcházely podrobné průzkumy, zkoušky a odborné diskuse. Protože tady jsou hluboký ty... hluboký jamky a my, kdyby jsme šli hloubš, tak potom vlastně budeme muset plošně špachtlovat. Jo, což... Rejstřík restaurátorských činností je opravdu velmi rozsáhlý. Restaurátorka například ošetřuje kachle z delfské fajance z 18. století. Stejná pozornost se ale věnuje i ošetření stavební podstaty domu. Sanitární keramiku vybral Adolf Loss od uznávané anglické firmy Twyforce. Ta se naštěstí ve značné míře ve vile dochovala, i když poškozená. Přesto několik chybějících kusů bylo třeba doplnit. Bidet byl získán například darem, několik kopií umyvadel se vyrábělo. Náročný proces trval více než rok. Do kuchyně se podařilo sehnat dobový elektrický sporák. I ten však bylo třeba zrestaurovat, podobně jako kuchyňský dřez. Lednice je původní a zůstala na místě neporušená celých 70 let. Restaurátorské práce spějí ke konci. Často se stávaly i dobrodružstvím. Znovuzrození ložnice například bylo o to napínavější, že původní nábytek byl dlouhá desetiletí uschován v depozitáři Umělecko-průmyslového muzea a dobová fotografie nebyla k dispozici. Poslední povrchové úpravy. Tradiční postupy, tradiční materiály. Optimální výsledek. Jídelnu s fotografií známe. Nikdy však není zachycen kruhový jídelní stůl s přídavnými mahagonovými deskami ve dvou soustředných kružnicích. I jeho sestavování se stalo tak trochu objevem. Poslední detailní úpravy technického rázu, jak v reprezentativních prostorách domu, tak v suterénu, ve sklepě.
Hodnota jednotlivých prostor nebyla rozlišována. Dům jako instalovaná památka není jenom svědectvím o výjimečném tvůrčím činu Adolfa Losse, ale vypovídá i o dobové technické úrovni bydlení. Instalace interiérů probíhá v úzké spolupráci s Umělecko-průmyslovým muzeem, s Národní galerií v Praze a Západočeskou galerií v Plzni. Přítomnost děl Jana Preisslera, Antonína Slavíčka, Adolfa Kosárka a dalších českých umělců mimořádně přispívá k vytvoření původní atmosféry prostorů. Původní svítidlo, lampion nad stolem z letní jídelny, objevila a zakoupila přímo v Japonsku doktorka Jana Horneková. Z depozitáře Umělecko-průmyslového muzea v Praze se dovely vrací například i jídelní servis ze svatební výbavy Milady Krátké Millerové. Bez kompromisů se daří i rekonstrukce zahrady, včetně vegetačního povrchu. Umožňuje to existence podrobných plánů zahrady i s druhovou skladbou rostlin. Všude, musí se to zabrousit tam, kde jsou ty vyvřeliny a tak. Musí se to, kde to odpadlo, to spravit. Ano, trvá to i tamhle nahoře, kde to teda... Projektanti, jednotliví restaurátoři, zástupci státní památkové péče, zástupci investora. Na rehabilitaci Losovy Millerovy vily se podílelo během 2 let téměř 200 lidí. Které místo v řadě mých prací přisuzují nové vile doktora Millera v Praze? V základní linii mého architektonického myšlení místo první. Architektura vůbec není koncipována v plánech, nýbrž v prostorech, kubusech. Nenavrhuji půdorysy, fasády, řezy. Navrhuji prostory. U mne neexistuje přízemí, první patro a podobně. U mne jde pouze o související kontinuální prostory. Pokoje, předsíně, terasy a tak dále. Patra se prolínají a prostory na sebe navazují. Každý prostor potřebuje jinou výšku, proto jsou stropy prokládány v různých úrovních. Spojit tyto prostory tak, aby výstup a sestup byl nejen nepozorovatelný, ale zároveň aby byl i účelný, v tom spočívá, jak vidím, pro ostatní velké tajemství. Zatímco pro mne je to velká samozřejmost. Toto prostorové působení a tuto prostorovou úspornost se mi doposud nejlépe podařilo uskutečnit právě v domě doktora Millera. A proč láska vkročí, i když sami nechcete, sám s děvčetem v dešti. Sama hlava mi třeští, kapky deště tváře hladí, vítr vane čelo chladí, a já nevím, kam dítě mám. Thank you.
krásná. Podávno vím, to přece řeč jasná. Víc nemluvím, já nejsem schopen říci slovo jediné. Když tebe vidím, tu je rázem srdce mé. Když s tebou býti smím, víc nemluvím. Musí umět lembet krok, nesmí se bát, pořádně zavolat. Oj! A to začne první krok, bude tančit celý rok a bude rád, že umí lembet vol. To je ten tanec skvělý, tančí ho už svět celý a každý, kdo to umí, je jak z gumy. Ten, kdo chce být veselý ve všední den i v neděli, po celý rok, ať tančí lembet vol. Obnova vily doktora Millera není koncipována jenom jako památník díla Adolfa Losse. Je i svědectvím o životním stylu, o myšlení, zvyklostech, o širším společenském a kulturním dění v době svého vzniku. Velmi silně navozuje atmosféru života 30. let v Praze. Věří velký místnost, samozřejmě jedna i za originální skříň na stolní prádlo a v těch skleníkách byly původně květiny. Odborníci, teoretici architektury, výtvarní kritici a recenzenti píší o výjimečném restaurátorském činu i v mezinárodním kontextu. A ještě tu měla šperkovnici, která je nezvěstná. Ty drobné věci jsou na dokreslení z majetku městského muzea. Los miloval vlaky, proto v té pracovně ty dvě křesla, ty dvě pohovky jako ve vlaku. A tohleto harémové okénko lze také spustit. Tady je skříň na šaty. Komplet všechno dochované, tohle byla skříň na prádlo. To tady teda všechno takhle naštěstí zůstalo. Další skříň na šaty, nebo tam už nebudu další prohlížet. Tady zase na šaty, tadyhle byla skříň rohová, samozřejmě zrcadla, aby se viděla ze všech stran. I s těmi mechanismy, aby ty šaty se daly vyklonit. Ty jsou zase dvě, tady je na kabelky skříň. To je v tom projektu Losse je všechno popsané, takže tady
aby mohla uložit kabelky. Skříně rohová je stejná a tohle na klobouk. Zdá se, že se přece jen naplnila deviza spojovaná se jménem Maxe Dvořáka, totiž že památková péče je především morální povinnost. A touto povinností po dva roky spolu žili projektanti, restaurátoři, pracovníci státní památkové péče a investor Muzeum hlavního města Prahy.